První dubnovou sobotu poprvé po zimní pauze pro návštěvníky své prostory znovu otevřelo Army muzeum ve Zdicích u Berouna. Návštěvníci si mohli prohlédnout dobovou výstroj a výzbroj a nechyběl ani odborný výklad k tématu. Na začátku dubna zahajujeme otevření muzea, který je otevřeno do 28. října. Standardně máme otevřeno každou sobotu od 9 hodin. Přes prázdniny máme otevřeno v sobotu v neděli. Je tady ukázka první a druhé světové války, techniky, uniforem a různého vybavení a výstroje. Muzeum vzniklo na základě iniciativy členů klubu vojenských historických vozidel. Na podobě muzea neustále pracuje několik desítek členů klubu a přátel muzea. Tito dobrovolníci zde ve svém volném čase odpracovali již tisíce hodin. Výsledek však zcela jistě odpovídá vynaloženému úsilí. Můžete se zde seznámit s vojenskou historií od konce první světové války až do 90. let 20. století. A na co jsou zde nejvíce hrdí? Tak samozřejmě jeden z málo výdaných kousků. Tady máme tank T-34, který je v provozu, je válečný, je to rok 1944. Pak z americké techniky obrněné vozidlo M8 Greyhound. Takže jsou tady dvě haly techniky, jedna hala je hodně zaměřena na americkou techniku, jsou tady poměrně dost unikátní věci. Je tady kulometná věž Maxim na podvozku, která je jediná v republice. Jsou tady nákladáky GMC, klasický pro pěchotu, GMC PHM, kterých taky moc není v republice, Scout Car, jak jsem zmiňoval, M8 Greyhound, Ford Canada. Jsou tam ukázky věcí, výzbroje, výstroje, jak americké, německé, tak vlastně sovětské armády. Klub vojenských historických vozidel kromě provozování muzea vyjíždí se svojí technikou na další akce, zaměřené na připomínku světových válek. Vyjíždíme na různé akce. 28. dubna vlastně už vyjíždíme dělat dobový tábor do Železné Rudy, z který se plynule přestěhujeme na plzeňské oslavy. Pak ne jako muzeum, jako za muzeum soukromně vyjíždíme teda se podívat na výročí Normandie a různý ještě klubové akce, kde určitý kluby nám vycházejí vstříc, tak my zase jezdíme na jejich akce a naše velká akce by měla být 7. září, jmenuje se to takzvaná akce Písmena. Veškerá vystavená technika v muzeu je plně funkční a proto bývá využívána při historických akcích nejen v rámci České republiky, ale i v zahraničí a po dohodě ji lze pronajmout například i na filmová natáčení. Návštěva Army muzea nebo plánovaných akcí klubu ve Zdicích stojí opravdu za to a neměli byste si ji v žádném případě nechat ujít. Takže vás zvu, každou sobotu máme teda otevřeno, přes prázdniny sobotu, neděle, zvu vás, přijďte se podívat. Máme občas doprovodní programy, děláme přivítání prázdnin pro děti. Myslím si, že se u nás bude líbit.